Logické úkoly, souřadnicová a čtvercová síť, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Který kruh nemohl vzniknout otáčením původního ve směru šipky? Správnou odpověď označte křížkem. Tak tenhle ten kruh je ten původní, který se točí ve směru šipky. A když se točí, tak se určitě pohybuje i tato tečka. Tato tečka, když otočíme o kousek, tak se dostane třeba sem, a to by odpovídalo možnosti A. Když se otočí ještě kousek, tak se dostane třeba sem, a to by odpovídalo možnosti B. Když se otočí ještě dál, tak se dostane třeba sem a to odpovídá možnosti D. A co ta možnost C? Ta tečka je úplně uprostřed a tam se teda nedostane. Protože ta tečka se bude pohybovat po kraji toho kruhu, ale v žádném případě, když s tím budeme takhle točit, se nedostane do středu. Já vybírám možnost C, Protože toto se opravdu otáčením tohoto kruhu stát nemůže. Je to tak, řešení? Je to tak. Docela zajímavá úloha. Jsem rád, že jsem byl pozorný a že jsem se nenechal nachytat.